Tak počkej, dámky. To, hrozně špatně se mi dejte. Jenom abyste byli v obraze, jo? Taková je situace, jo, protože já jsem se nepochopila s Frankisem. Frankis je bezcitný č**k, jenom abyste věděli, protože on mě vzal všechny peníze, teďka jdu bydlet semka, o tu krásnou vilu jsem přišla, o obrazy, o sošky, no prostě o všechno, komplet. No, a co to není jenom to, ale on podělal i mě, vzal mi občanku, na moje rodné číslo vzal, na mě paušálku si na mě vzal a udělal na mě dluhy, po všechno jsem přišla i já. A moje máma nakonec měla pravdu, je to gestapák, s**nej. Frankis, já přisám, že až to uvidím, jak vidíš tenhle ten zapalovač. Takhle ponesu v kabelce flašku benzínu, diesel tam natankuju, takhle tam strčím tam ten diesel, takhle zmáčknu a jenom takhle, jak tě uvím, tak takhle ti to stříknu do obličeje a dikdy. A konec, ty se popálíš jak Jan Hus, tak budeš spálený, jdeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Jak se jmenuješ? Darinka. Darinka. Ahoj, Darinko. Přijdeš pak na kafé, my jsme nový sousedky. Přijdu, stavím se. Správná ženská. No jo, počkej, plásla jsem s ní hůz. Jo, no ale počkej, však já nemůžu jít dovnitř. Ještě musíme počkat na toho, na majitele, však já nemám klíče, kam ty se už jevíš. Vem mi tu kabelku, rozbiješ sušák, nebudu mít sušák. Proč jsi s ním takhle hodila s tím sušákem? Jej, nenervuj mě, jej. No tak mi to vysvětli, protože ten sušák je jenom jeden, co mám. Můžete mi říct, co se tady děje? No dobrý den, Gáborová Iveta a Marcela, moje sestra. Jo, tak to jste vy. Jste... No Majcel. Majcel, ale on mi přijde nějaký povědomej. No možná jsme se viděli na policii, vy jste tam něco vzali, ne? No to určitě nevím, už jste mi jednou předával. No tak to asi ne, odbytu. Tohle tady vem, takovýhle bordel tady nebude. Ale však to si beru domů, to tady nenechám, to je sušák, na tom suším. Tak nebudete držkovat? Takhle chcete držkovat, nechcete no se zvrátit do vašeho baráku někde, kde jste byla? Ne, ona si dělá sem, ona bere těžký práčky, víš? Každopádně, byt číslo 3, nájem vždycky k 15. jo? Ještě mi vlastně přišla ta záloha, na nájem, jo? To už jsem ti dávno poslal, co mluvíš? No dobrý, pojďte dál. Vy jste a klíče mi nedáš. A neříkali jste, že budete jenom dvě, co je tohle? To je můj syn. Oni nám pomáhají. Syn, jo? Já jsem fie, já tady s ní bydlet nebudu, ona jenom na dovolenou se mnou. Ona a tohle? Tady to je můj syn, to ale je zase on žije její u táty svýho. On má ženu, on tady taky nebude, ona tady bude bydlet úplně sama. My tady nebudeme mít moc lidí, tady budeme jenom my dvě. Nebojte se, to oni jenom na chvíli tady. To nebude plný barák, že jakože cigáni. Jo, má on, čo je, má vakrleva. Aby to tady nebylo moc černý. A pane majiteli, kdyby náhodou jsem chtěla přijet návštěva CCA, třeba na půl roku nebo tak, to je naprosto pořádku. To určitě ne, tady máte nájemní smlouvu, tu si pak přečtěte, pak mi podepište určitě. Žádný návštěvy, po desátý klid, jo? A o kapi, všechno mám to. Co tady chcete? Dobrý den. Je, ahoj, darlinko. Pane majiteli, nájemní. Tak já si pak zastavím. Darinka, to bude stará rajda. To bude stará rajda. No nic, máme všechno, Martinku, ty běž ještě do toho. Tam jsou ještě krabice, jo? No, tak jo. Ale to netahá, sám to máš. Ukaž to mi, já to vezmu. Tomášku, dej dolů ty lahve, běž mu pomoct krabicema. Nenechám mám. Ty jsi hluchý, dej dolů ty děti a běž mu pomoct. Hol tam krabice, já i ty máš. Však neřvěte po chodbě, čaje, co tak řvete? Já. Ona má, ty mají rodně takovýho pláštivýho syna. No jdeme domů. Klíče? No mám tady. Tak pak mě teď se uvidíme, no. Tak mýho kluka ještě neznáte, Tomáška, on s náma nikdy nechodil rád, nebo on má problémy s čuráním, my jsme hodně chodili po doktorech s tím, on se hodně počurává. No a teďka nám slíbila produkce, že nám dá víc peněz, když tady budeme mít jako celou rodinu, no, tak jsem vzala i kluka sebou, pozdrav. Čau. No, Tomášek, řekni, jak se jmenuješ, kolik ti je, ne? Tomášek, já jsem tady a je mi už 15.
Můj jedinej syn. Jedinej. No tak asi se divíte, že můj kluk 15 let tak kouřil, tak si představte, že ještě on mě naučil kouřit. No da? Tak byl nechtěla, aby jsem dělal problémy venku, no tak jsem si zapálil doma už od 8. No a pak se mi naučil, kolik mi bylo 13. Spolu jsme tahali, jednu za druhou. Marcelo, no. To je normální, jo, tady to. A co? Teď jsme potkali majitele, ty jsi byla slepá, že má mrtvici v držce, že to je chcípák, že mu všechno vadí. Vy si sednete takhle semka, přímo uprostřed vchodu a ještě si kouříte. No a co? Tak co, nemůžu kouřit? Zakáže mi kouřit? Dej mi taky čaje. A ten Weigl, kdo? Ty jsi nekouřil? Ne, to on. Proč to hážeš na zem Tomáši? Okamžitě to zvedni. A běž to uklidit, nemůžeme být jak Degeša. No aspoň sem na stranu to hodím. Nebo tam to dej do křoví, tam to vyhoď do křoví, jak tam co sežerou mravenci. No tam si to vezme bezdomovec, tak to ticho už. Pojď si sednout, Martinku. No. O čem jste se bavili? Tam ukazovala ne kluka, nebo nezná ještě. Jo, ty si svýho kluka ukazovala. No tak když už jsme u toho, tak tady já mám taky syna, to je Martinek. Už toho, jeho jste dlouho neviděli, on byl v Anglii u Moničky, u mojí dcery. A byl tam, protože on neměl rád Frankise. Ale on je šik, on umí všechno, on chodil na judo, karate. No prostě on je... To je moje láska, moje srdce, moje všechno, moje duše, moje... To je souhrn všech básniček na světě. Moje peloro. No a jako na co narážíš? No já nic nenarážím, já vůbec nenarážím, ani nikoho nechci. Co je tak ty? Dík von ruce, jaký má hezky. Aha. Dík ten tvůj, on má normálně nože, kudly má, dík nechty. No on co, je... to on má, on na dvaří. To mám na krajní cibule. Jako co mu chceš říct? Nic, jenom mi to přijde divný, že kluk jej, on má rád takový ty... Ale však to je moderní dneska, to už skoro všichni kluci mají takový nechty. To je moderní, no. A holku už máš? Ne, na holku. Na co? Má? Já mám tady jednu. Jdu ticho. Ty máš, ne? Tak já mám. Nekuřácký byt. Ivano, ty jsou ty zácvory, ne? Co dala od mámy? Já ještě jednou. To nejsou ty zácvory, co dala máma. Prosím tě, naše zlatá maminka, co se jmenuje Zlata. A ona si ty záclony schovala pod postel, protože nechce, aby byly pověšeny tam, kde cigáni z druhého patra kouřej, tím pádem to jde prej k nám dolů. Ze žloutnou i za věci. Už jsem unavená, už to ze mě, už je toho moc na mě. No. Už mě je špatně. A já se tady taky necítím dobře v tomhletom baráku, nebo já tady jsem vycítila, že tady je něco. Že tady někdo umřel, nějaká stará gáči. No to vám řeknu taky jednu věc, pojďte blíž jenom, abyste mě viděli. My pokaždý, když jsme byli malí s mámou, všakny jsme cítili se krásně, ale jakmile Marcela, ona protočila ty svoje víčka, my jsme měli pocit, jak kdyby se z ní stával ten, jak se jmenuje? Ona kecá, idiotka. Ne, to fakt takhle bylo, ona normálně až do vzduchu zlítla. No, ty si to nepamatuje. To jo, si nevím, to... Normálně, dík. Takhle byla, a dík, koukejte mi na nohy, já budu takhle nahoru, dík. Takhle byla a takhle se nahoru zlítávala a takhle měla oči a řekla nám, tady nemůžeme být. Ona byla ve vzduchu a ona, když jsme byli malí, tak, nebo když děti byli malí, oni se koukali na tu pohádku Kaspr, víte, ne, ten duch. Ona nám říkala, že toho Kaspra viděla, že s ním mluvila. No já jsem ho furt viděla, on za mnou občas přilíkne, furt za mnou lítá Kaspr. A já se s ním vždycky povím, říká, na tohle si dávej pozor, na tam nechoď. No ona se směje, že to je pohádka, ne, ale on opravdu... On normálně říká, ne? To byl člověk normálně, však to je podle skutečných událostí ta pohádka. Kaspr. To se ti možná tak zdálo. Ona, no a ona jak vzlítla do vzduchu, tak řekla, tam nesmíte, máma. No a tady jsem to taky cítila, já to vždycky poznám, když cítím smrad kolem sebe, mraz pozadej mi jde. A to jsem cítila, když jsem tady musela umřet, nespočetná rodina.
No, tady postavu hrozně, to je starý dům, starý dům. Čaj, ty jsi se budu nezbadala ty hrnce, viď? Ne. Nezbadala jsem je, já jsem na to úplně zapomněl. Ona nový hrnce nechala, majitelka. To byly kompletně nový hrnce, ještě ani nebyly vybaleny, já jsem s nima ještě ani jednou nevařila. Nechala jsem je tam, aby mě mrtvice ranila teďka. Ale tipnu si cigaretu, o jazyk si tipnu v nervech, jak já. Tady, mej si pipinu s tolika šamponama, to si stihla, jo? Jako zbalit tady ty šampony. To by odsvede, Franko, tak asi se mít nebudeš mít. Já si meju p***u s jedním šamponem, na co jí budu mít sto? Na to si myslela, ona jenom aby si no. A ty nemyslíš na to, že my věčně máme džuva? Džuva? Já jsem dělal naposledy ty džuva čaje před rokem. Oj, děláš, kdyby to nebylo, má. Tam mám šampony pro kluka, on má rád ty, ne, ty svěží pro chlapy. Tam je mámy, ty víš, že ona nechce ty jiný, ona chce mléčnový ty na tělo, mléčnový šampony, sprcháče. No ty palmole, ne? Ty z palmy. Palmolive. No ty jsou dobrý. Ne, ty vzala i ty šampony, jo? Tam no, však ty máš taky ráda, ne? To no, tam ten kondicion, to je můj. Tak ty, a ten mi nešahy. Ale víte co, ona, já si toho vážím víc tady těch věcí, ty kosmetiky, protože vím, co to všechno obnáší, když jdu do toho DMK a všechno si to v klidu nakradu. To je jiný, to prostě člověk jde, vezme si co chce, odejde bez placení. To zase ona cítím, ale já tady chcípnu vám, říkám, kdy ona už za chvíli bude stoupat do vzduchu. No, teď jsem ale tady něco fakt viděla, ať umřu do rána. Ale prosím tě. V okně jsem viděl, jak někdo procházel. Já přísahám na mámu, že dneska večer se probudím, ona si zase bude povídat s tím Kasprem. Doj. No, vidíš to, on tak jsem střílel, já jsem zpěvom, já tady jsem, co je. Tank, nebo jak se to jmenuje, jsem zapomněla. Dej to mu ty nohy, máš pňary po nožky, na mojí postel dávat, nemám nohy. No. Jsi viděl tady ten film? Ty zapíšu do armády, já jsem taky chodil do armády. Já nejdu do armády. A co by to budeš dělat? Já budu taxikář. No hlavně nebude tam ten, co má ty pastelky na rukou. To je hrozný. To? Joj, no. Se dělal dobře píšku v nosi. To se sem udáváš rady nějaký tyhle ty blbosti, co ty formluvíš, mamo, hej. Já jsi jim odmeni ty kapel, děte, aby to hlík. No tak koukáš furt jenom na ten samý film, no, prapor vo válce, či tankový prapor. To já mám rád, takový filmy, ty vole. Tak pozor, no tak já budu jak ty koukat se tady na vojáky. Tady se koukej, dík. Oni přijdou zase ty noví lidi, oni si je musí vybrat, mamo, však to každý den já koukám. A co to je, tak to je porno, ne? Nebo co to postav jsou na ty furt? Já věc se ukážu vrátky, jo. Nejsou, to není porno, co to můžu, tak to jsou. Oni jsou. Ještě nechci tady, tak koukám prostě takový sportální. Co on to se mnou sleduje, to je Love Island. Love Island. Ty. Mě lezeš na nervy taky. Rozdí, co vím, tyče ty děti. Jak bych vyrostl, b***ň, ty vole, mi do armády nechce jít. Mamo, hej, a ty si myslíš, že ten od Marcely, Tomášek, on je nějaký jiný, on je takovej, jak to? Vidět, to člověk vidí, že je jiný. Ty myslíš, že on je jako na kluky, že má no, na kluky? No, a to jak, tak to vidíš. Já ho nemůžu, nevidět to. A to by nic neříkal Martinku. Tomášek. Ne, jako neříkal, tak jde to vidět. Podívej se na něj, to je hrozný. A on nemá holku. Však ho nikdo nechce. A? Bo, jak to konec. A já přijdu do kuchyně, on tam furt uklízí. Já přijdu tady, on furt vytírá. Já nemusím dělat nic, on automaticky, okamžitě jde, zalije kytky, všechno. Bože, trošku to vlakno, podívej, dusno tady je, ty vole. Udělám ti čaj, mamo. Tak chci čaj, prosím tě, furt čaje piju, furt mi zpět si čaje. Však ale to je na produšky. Produšky furt. Víš, si tam asi tu lehnu, já se chci vyspat trošku. Víš, do ty sedačky. Víš, já se počnu na tá trošku. Tak kam to já vím? Kam jdeš? Zase jde ven, zase jde ven. Tak
A půjdečně není doma ten kluk. Jo. Zase jdeš ven. Půjdu ven, tak co? Ale zase přijdeš v 11 večer. Zkus přijít v 11 večer, normálně tě dobíjí. Na mále, čajde, člověk mále, furt. Tak nebudu hovnáti, tak to čistě, já jsem si dovolil přijít v 11 večer. A to je malý kluk, co ty po něm vůjteš, ty vole? Udělej mi čaj. Ty mi říkala, že nechceš, hej. Jaký? Jaký chceš čaj? Ten na produšky mi udělej. Ne, já jí to říkám, ona mi nechce, furt mi plete čaj, jedno a teď ji dám, ale ještě mi dám. A zavři se v okno, nebo ona mě táhne. Mamo, hej, však si řekla, že otevřu. No, tak už mi jezdím a zavři v okno. Zavři to v okno, ty vole! Zádne mi na záda, to p***ve, to je... Ona si ze mě normálně dělá srandu, ona chtěla bych dotýla. Kamero. Jestli náhodou se budeš mít kudlo. No mám, pojď tu kudlo. Vemu tu kudlo, no mají. Ne jí, aby ho takhle sebe propíchám do obličeje, abych nic neviděla, neslyšela, nemohla mluvit. Má jazyk si vytrhám, abych... Jaký chceš teda čaj? Už spí, musíme chodit po špičkách, aby jsme ji nezbudili, nebo ona pak... Jak malý dítě. Martinku, ty už jsi šel? Už šel vám. Pále budu sama doma. Já, co to bylo, Němci přišli. To je tak hnusný člověk, tady ten moderátor, hej, já ho nemůžu. Hej, teď to jenom vysaju, jo? Zase jde vysávat. Počkej, počkej, než to... Stávej. Ona pále, no, tak vysávat čistý. Však si vysávala, už dvě hodiny zpátky si vysávala. Vysával, chař. Já už uměnu na všechno. Ale neříkej to mámě, že jsem ti to řekla. Ty mě nemohla přikryt, ty vole, když jsem spala. Však je tady teplo, mamo, hej. To jdeš dělat, to máš zkusný vysávat, jsem zase, hej. Ty vysávat, mamo, je tady bordel. Tak to zvedni ty nohy. Nech bej, dej dolů ten vysávat, chceme si s tebou promluvit, Tomášku. No sedni si tady dolů. Tady si sedni. No. Tomáško, už neuklize, už je tady dost uklizeno, já si tě potřebuji už tak dlouho, hej, na něco zeptat, hej. Už, ale nedalo mi to, nebo jsem se tě styděl, hej. A co? Pány mě záha. Prosím tě, až budeš velký, nebo ty už seš velký, ale až budeš jakože, rozumíš, vyspělejší, než seš teďka. Co bys si chtěl dělat, co chceš, hej, co seš? Já nevím. Ty nevíš? Vole, ne rand. Mámo, hej, ty kozor. No tak je to pravda, vole, tak ty jsem slepá, ne? Ty máš rád kluky. Ne. Líbě si ty kluci. Ne, babo. No však mě to může říct, no tak to ne, je. Ne, vůbec. Ale že my to nikomu neřekneme, tak co jsi se zbláznil, že my to tě, tam my tě nebudeme tady mlátit za to. Ne. A proč se oblíkáš jak ženská, no? Však jsem normálně oblečen jak kluk. Ty nejsi oblečen jako kluk, tam mám ve skříni hezkou kutičí bundu. Proč ji nenosíš? Ty nech, až bude zima. To by mi to nepřiznají, to nebude, to jsou takový, oni to nepřiznají. Mámo, hej, neříkej takhle nahlas, takovýhle slovo, tak co se zbláznila. Ty taky nejseš normální, však ten mladý kluk jemu nemůže říkat, že to je tak to je on se to jenom stydí říct, běž. Běž vysaj tam v kuchyni. Já jsem si taky myslel, bo Marcela, když byla v jeho věku, že bude taky b***ka. Ale to, co jsi se zblázil, to si to nevíš, že ona, to ona, tady nemusíš vysávat, dilini. Víme, dilini mleské pena. To jsem si taky myslel, že ona bude taky b***ka. Ona
není normální. No, tak aspoň tady budeme všichni pohromadě, no a budeme se dozvídat každý den nové věci. Jednu, druhou, třetí věc. Já jsem zvědavá, jak to tady v této rodině, to ono se to všechno tak zvláštně rozvíjí, to je jako když já jsem byla malá, když jsem si hrála s Evičkou ve skříni, nebo když máma byla vojačka a táta dělal něco jiného, táta měl kung fu a tyhle ty věci, ale ona byla, rozumíte, jak chlap. A my všichni jsme si mysleli, že je lesba, pak byla, že jo, tamhle s tou lesbou. Podle mě to Martínek, ten Tomášek chytil tady od svojí báby. Ona nadává do b***u, přitom ona sama je b***a, má ráda ženský. To je všechno v jednom koloběhu. To je všechno jeden prvek. To je jak pucle, když strčíte jednu pucli, musíte strčit i tu druhou. A on je právě ta druhá pucle, která se spojí tady se svojí bábou. Vám to řekl, že já jsem b***a. To je dcera. Mám pokud, že ty s***ím, tím si pořádně pošpinila sebe. Ej to p***a ty, prostochu. Otevř to v okno. Co? Otevř to v okno. Ne, budeš zase nadávat, až ho zavřu. Tomášku, seš tady ještě? Já co? Dělej mi čaj. Jdu si zapálit. Chceš deku? Nechci. A teď se s váma vsadím, že za chviličku řekne, že jí je zima, že proč jí nedám deku. A to přísám, pojďte za mnou za 3, 2, 1. Šut. A nebo mi lížej, no. Slyšela jsi, jak ona zpívá tady tak? Já ji neznám. A ona je úplně čor, je. Kdyby jsi viděla doma, jak ona to má, hej, úplně chudobná holka. A takhle dává kluka spát a zpívá tam hrozně pobožný písničky. To je hrozně hezký. Dobrej. A zdravím vás, sousedky. Dobrý den, Darinka se jmenuje. Darinka, no. Je jako malskou kočku, dík. To je pejse. A tak to je nádherná kočka. Vzácná, no. Jo. To je čivava, to je moje zlatíčko. Já jsem právě šla venčit psa, víte, dokud mám chvilku, dokud. Jak dlouho tady bydlíte, paninko? 10 let. 10 roků tady. My jsme tady dole v tom prvním patře. No. No je, jsem se jenom tak jako chtěla zeptat, kdo tam bydlel před náma? Nějaká stará paní, že jo? Stará paní zemřela, no. A říkala jsem ti to čaje. Jak to bylo přesně ono, co jsem vám říkala, jak ty oči, jak cítí? Ne, protože já vždycky, když jdu večer, tak já slyším po chodbě někoho chodit. Měla mrtvici, no. Chudá. Měla. No. Doma zemřela. A v jakým v jaký místnosti? V obýváku. Tam spí máma, to je dobrý. To je jedno. To mě nevadí. A vy jste na prvním, nahoře na náma, jo? No, přímo nad váma jsem. Přesně, no. Hele, za těch 10 let takhle ví, co děláte tady v práci? Je takhle poblíž něco, abych nemusela jezdit dálky do práce? Nevíte o nějaký práci? Mám o nějaký práci, nevíte? No, věděla bych, ale umíte se hýbat jako tancovat a tak? Jako já zase umím jet bomby, jakože tancovat, i ona Marcela. No. To jako my, když se rozjedeme, tak jako pozor, papuška Linda, tyhle ty holky. A vy co děláte? Já pracuji z domova, víte, já jsem hodně zaneprázdněná, ale pracuji z domova, nebo já nemůžu. Jak jako z domova, to co znamená? No, tak jako z domova prostě, z domova počítač, kamera a tak. To si potom řekneme, až přijdu na kafe. Jo, tak přijďte někdy. Jo, já se stavím. Dobře. To jakože bych s někým jednala po kamerce, jo, jakože. Já? Guten Tag. Aha. Já. I'm ready. Já. Danke. Já už musím jít, práce čeká. Práce. Jo. Čus. Aspoň konečně někdo, kdo umí německy. No, stará k***a, to je stará. To jsme poznali hned, jenom co jsem ji viděla. To jde poznat.
A co jako myslíš, že dělá jako ona že říkala, ne, že má počítač, kameru, tak ona určitě dělá ty erotické linky, já jsem ji možná i někde viděla, nebo naše Maruška to taky dělala, ale ona vydělávala těžký love na tom jako. Na tom se dá vydělat hodně peněz, to je... To je biznis, to je... Posílají, víš co, Němci, Švýcaři posílají tady ty velké pálky. No, to je velký biznis. Já bych měla postavit, by byla mladá. Já bych to tak dělala, co jako, no a co? No jo, ty bys to dělala. A co jako, že chlapa nemá. A proč ty bys si to dělala, aby jako... Dobrej. Ahoj. Martin! Martina. Martin! Jdu ven. Jasný, běž ven. Ty p***. Čaje, to není ta holka od Zdenka? Od Zdenky. Od jaký Zdenky? To jsem s ní chodila do práce, ne? Ta co vypadá jak chlap. Ta Degeška. No, to je její holka. Nikdy v životě můj syn by s takovou holkou nechodil, co jste zbláznila. To můj Tomášek zase, on má takový hezký kamarádky, hej, to je... to je úplně prostě... Nevidět, že on fakt si umí vybírat, jo? Že on není nebyl, že on by s takovou Degeškou prostě nebyl. Můj kluk. Tvůj kluk s těma holkama, že je vybíravý, jo? No, tak... Že si umí vybrat holku, mi chceš říct. No, ne, tak on tady chodí s těma nejlepšíma holkama ven. Co jsou? No, to možná proto, že... Tereza Bejblová, Meriem, tady ty holky, to jsou nejlepší holky. Tereza Bejblová, žak, ale to ty nevíš, že on s ní chodí k ty Vietnamce na nechty. A čak, ať chodíš, tak může chodit s ní, ne, tak co? A ještě zároveň s ní chodit. Kam jako naráží život, ty furt, ty a máma, co vy furt chcete po něm? Nechte ho bejt! Hej. Ty jsi fakt tak slepá, nebo to hraješ? Slepá jsem. Ne, já ještě to nechám bejt, já. On je normální kluk, co si v pubertě, ne, moderní věci ho zajímají. On chce holky, on mi to i říkal, že má holku. A až ti domů přinese chlapa, co s tím? Chlapa, proč by mi on měl do... Ivo, ty ne, oni jsou normální, hej. S kukami dělaj, buz... Neexistuje. Ale dělat z něho nemusím, ono to tak je. Není, on chce holku, říkal mi to. Tak nejsem slepá, ne? Tak když chce holku, tak chce holku, no. Chce. Nechce. Poznáš, prostě vidíš člověka a vidíš normálního chlapa, nebo vidíš bukvici, ne bukvici, pardon, čem a vidíš b***a. On má rád kluky, on to je jasná páka, to je jedno velký poleno. Jeden velký sofistikovaný b***a to je. No, já se teďka koukám do mobilu, chtěla bych tuhle tu barvu. Po domácku fajnově, on je šikovný, on to umí, dík Marcel. Je, yeah, to je hezky. To je dělo. A přesně takhle já to chci, dík. Dík Lenko. No, pěkný takhle. Dělo. Uj, tady teče tak hnusná voda. Jo, tak mi nemluv, chlorovaná voda, no ale proč si barvím vlasy, už mám všediny z Frankise, o všechno jsem přišla, bydlím v tomhletom bytě. Ale no. Máš to tady hezky, já bych dala rodinný závěsy. Tak máma schovala závěsy, čaj, ty jo? Proč tady máš schovaný závěsy? Tak to jsi neviděla, ona má tolik závěsy, čaj, ale všechno pod postelí. Tak Pepku mají taky hezky závěsy, proč si nejdeš tam? Ne, to já nemůžu z Pepka, to když už tak pořádný. No, a když už jsme u toho, Martinku. No. To včera byla, kdo to byl včera, co si, od koho je ta holka, co si... Kamarádka. Kamarádka, to nedělá rovnou ty zde holka. A já vím, jaký máte vy kamarádky. Já se ptám, jestli to je od Zdeny holka. Máma je Zdena, ne? Myslím si, že jo. No, víš, že já nenávidím, když děláš blbýho. Ty to víš, že já nenávidím, když děláš blbýho. Zdena, ne od toho, od Švandy. Tam ty, co bydleli u mostu? Jo! Tak s ní chodí ven, on je jako hezký kluk a on se s ní bude dát. To je nejhorší rodina, co tady je. Jaká rodina? Jako letí do baráku. Ty říkáš, že to je tvoje kamarádka, jo? Tak jenom aby si viděl, tady moje sestřička taky měla kamaráda. Bum, 6 potratů měla. 7 jsem měla potratů. 7 potratů.
No já nebudu zprostá. Tak ještě ty jsi nebyla dobrá. Zapravdu, a kolik jí byl? Kolik ti bylo? 14 roku? 15? No já už jsem byl chrát. No, ve 13 jsem měl svůj první portrét, doktorka myslela, že dostane infarkt, když mě viděla. Ale to byla jiná doba. No to byla jiná doba. No, tak. No ale tak to jsme chodili na potraty tajně. A já jsem ještě byla jenom u Gindy, takhle jsem byla. Máma zabila. S Gindou. Za jedna. Moje nejlepší kamarádka. Kolika ty je třídě on? On chodí do devítky, ne? Teďka dokončuje devítku. Tak kde se učí černo ženský, z čeho má ženský? Tam je, tam cházeš, ty jsi na učňáku. On je na učňáku, čaje. Už no co se učíš? Kuchař číšník. Tak to dodělej, budeš mít peníze, oni mají ty dýška, ne? Nebo a jak, oni se mají dobře. Oni jsou dobře, moc dobře, ale s takovou to nikam nedotáhneš, když se s takovouhle budeš táhat. More. Kamarádka. Kamarádka. Kamarádka, už byl u ní doma, kamarádko. Já? Už jsi byl u ní doma, ty si myslíš, že u ní doma by se takhle najedl, jak na doma. Tam ani kávu si nevypiješ. Však oni ven tam jim lítaj po venku psi a tam, o tamto zbíraj cibory a tak daj na tebe jíst. Všechno oťapání od psech. Proč myslíš, že ho nevzala? Proč si myslíš, že tě nevzala domů? Aby se tam povracil. No se stydí. Fuj. Venku dělaj frajerky, doma mají hnus, prosím. Ty neznáš tyhle ty. Její máma byla jaká? To samý. Mamo, dej mi pytlíček, potřebuji pytlíček. Že tam máš pytlíčky, kam jsi zjedal? Rychle, neboj to, půjde do očí. No a už mi to šlo do očí. Na. Konec manže. Na trichu. Dej mi ten kapetíček, to musíš mít mastičku. Vypláchni si to, tam je borová voda. Tak mám ten sáček, bude to futpal. Nemám sáčky. Dobrý, joj, vy už přeháníte. No, kde mám brásu sáčky? Tašku dej, nepotřebuju sáček. Tašku, igelit nějakej. No, igelitku. No, já, takovou velkou. No, nebo nehočkej, to ne, to mám na svůj. To jde, líbí, to chytne. Tak kde? To jim musí dát na hlavu. Jak dlouho to má být na tak to? Hodinu, tak hodinu, nejlepší. Že? A vy jste se zbláznili, však dvě hodiny. Budeš mi světlý. Jo, že to ze světla. Jo. Tak to jo. A ty máš tu slodíkost. Jo, ta je dobrá, to měla naše Anča, ta byla dobrá. Já vím, jak se to teďka jmenuje, tehdy se to jmenovalo sloní kost. Alpa, ne? Alpa? Alpa, však to je na dutiny, ne? Že se to vypije, Alpa. Já neznám tu sloní kost. Reklamu na to dělali, ne? Schwarzkopf! Rime London Look, ne? Jak oni v reklamě. No, Rime, no, ta blondýna. Taková jaká se... Jo. A jo. Buď přirozená jako tamhle ta barva. Jo, ale moc se nehejbej. Tak ale to mi musí zavázat gumičkou. Tak vidíš, tady není nic ještě. Že tady nejsme pořádně zabydlení, tato. Budu to mít hezky. Škoda, že umřel, on byl motorný člověk. Škoda ho takovýho hodného člověka. To škoda, už se narodí. Čavele, já jsem se asi normálně po... Tak co? No má, já jsem se málem po***, když jsem se viděla. Zadej dolů. No nedám to dolů. Dej to dolů. Nebo jaká čovka vypadám. Von, tak co jsi zblázen, mě takhle udělat vlasy. No ukáž. No, že to mám lidi, to sluší. Krása. Takhle na Mikádu vo mě stříhá. Moc hezká. Ale to máš hezký, dáš fialový šampon, to bude dobrý. Jo, co bludný, že to máš dobrý. Bláznivá. Ona vypadá jak ta Heidi Janču. Ale kamero. Nikšon. Já jsem vždycky tak načešená, že vemu telefon, najdu si barvu, naťukám si to tam, najdu si nějaký hezký melíry. Jo, třeba dejme tomu, kde mám ten telefon, abych se podíval. Tady je Dick. Jo? Tak se podívejte. Takhle to mělo vypadat. A finální vzhled je tohleto. Tak to máš úplně stejný. Teď jsem to chtěla říct úplně stejný. No, a ta barva. Ona to má další, more. Jenom mi to na vlnku. Jak Heidi Janku. Je to stejný, jo. Však to na vlnku, jenom uvidí, to teď někde vidět. Ale jo, máte pravdu, že když se to ještě na vlnku. To musíš šatit, hezky nakulmovat. Lebo mi to zkrátil Dano. Nebo proč tobě máma nedala jméno Dana? Čaj, však to ona normálně byla však malá holka. On ti to zkrátil, protože to měla spálený. Zara, tak to. Kolikátko jsi to dělal? Desítko. No tak to je moc, ale. Desítka ale má to nezasínou. No, je to takový. A tak co chtěla dělat černý vlasy, tyjo? Bavili jsme se venku, jo, Marcelo? Tak, mamo. No však jo, Marcelo, bavili jsme se venku. Dík.
On dělá nechty, dělá vlasy a je šikovný. Tak jsem se ty chtěla si se ho zeptat, jak to má. Furt si to nechci přiznat, protože já si myslím, že... Tomášku, ty máš rád kluky? Ne. A máš? No, teta se tě ptala na něco, tak řekni pravdu, řekni pravdu. Nedá mi pokoj. Mámo, kdyby jsi měl rád holky, tak ti to řeknu, ne? Kdyby jsi měl rád kluky, tak mi to řekneš. No, to si chtěl říct. Jo. No. No, už se motá. A máš holku? Neptejte se mě na takové věci. On se stýdí. Jsem ještě mladej, tyjo. Kolik ti je roku? Není, já to poznám. Tak to se by poznala, ne, kdyby můj kluk byl Proč si nejdeš ven hrát fotbal s klukama? Že bych tady s Martinkem, on tě veme zakopat si s míčem. On by nešel. Martinek, víš, že oni mi tam nadávají, že se... Ale co by nešel? Vy se mu vyjebáte. Tak nekecej, Tomášku, já jsem tě minule viděla. Jak chtěli kluk s váma a ne, nechtěli jste ho vzít. To jsem taky viděla, ty b***te jeden. Ty si mu jak můžeš... Ale ne, ty vrátí, že oni jsou na kluka úplně odporný, jej. Úplně. On brečel, když jsi... Ty jsi mu řekl, že ho nechce žít ven. No ale tak proč, Martinku, řekni proč, no. Tak dík, jak se chová. A jak se chová? Normální kluk, moderní, no. Ne, kluk. Ale ne, Lenku, no tak řekni ty, no. No tak. Já nevím, proč se všichni nebavíte, za nás to bylo tak, my jsme se všichni sešli, velká parta, šli jsme si. Jo, ale oni ne. Bylo jedno, to co, vy tady ty děláte vole. Rozdíl, jestli má rád holčičí věci, tak jestli teda není gay na kluky, tak ok, baví ho holčičí věci, a tak to neznamená, že se s tebou nemůže vnout. Hore, a to je tvůj bratranec. Vlkodlak. Ale vy to máte v rodině, Ivo. No říkám, ona je v... Já ti říkám, Dik takhle stála, Dik šun, takhle stála, Dik, no má Dik tam, takhle měla oči nahoru. A on má teďka takový nechty, fakt jak on řekl dobře to slovo, vlkodlak. Ale však to jsou jeho nechty, on jenom se nestříhá. X-Men. On si nestříhá. To je no, hezký. No tak teďka. Přes si do pokoje. Ara čahet. Pojď, Tomáčku. Ty pojď taky. Vem ho ven za klukama, běžte si zakopat. A přijďte domů v 11 hodin. Já nejdu. No, budeš nebo dostaneš ode mě. Ale to si neviděla děti, však proto jsou... Ty si neumějí hrát už dnešní čo, době. Čau, ale však já když jsem šel... Ale bratranci, čo je, tak to, však to je rodina. A bude to horší. Tak za já, když jsem šla ven, tak moji bratranci by viděli, že na mě se někdo špatně podíval, tak ho zabiju. Však jenom tady na Lenku, když přišla těch sestrnice naše... No ne, okamžitě my jsme se drželi, my jsme šli a bylo nás pár šla jenom jedna, lidí. Hej čavale, přišla jedna d***ka z k***a z Pardubic, dík. Přišla, že ona chce mýho šaního, že ona s ním chodila, že spolu něco měli, že s ním něco chtěla mi. Bím ho tam, takhle jsem jenom šla, dík. Ale my s rozeběhem se šla, já šli. Já jsme to ten nemala, tak jsem jenom tak s kopačkou přímo jí takhle na bradu. A ona viděla a měla dlouhý necht, takhle mě škrábla. No, jak ona to viděla, ne, ona to viděla. Já jsem po ní pak skočila. A ona tam nebyla Marcela, ne. To neviděla. Ona to viděla, až když jí viděla, že to tam vtrala. Já přijela pod patek jsem jí zarazila, ne? Tak ty jsi se byla za všechny. No tak já. To já, když jsem byla mladá, tak vy jste nic neuměli. Já jsem se bála. Vy jste nebyli dobrý na tohle, to já jsem ne. Se nebála. No, a to je pekáčo tak. Ale už se mi to nelíbí, už jako tohle přeháníš, ne? S klukem. Tak. Že jako nemůžeš ti takhle do něho tady jet hustý bomby, nebo jako, jak si to představuješ? Ale já jsem to neřekla skrz to, já jsem skrz to, aby se cítil dobře, on je furt uzavřený, je zavřený v pokoji, furt je na počítači, furt kouká, do blba kouká, víš, a mě to je líto, já potřebuji, aby se veselil jak dřív. Ale on je veselý, on je veselý, vy to jenom nevidíte. Ty z něho děláš furt malýho kluka. Ty si musíš uvědomit, že jemu už není 12 roku, že ho musíš dát, jemu už táhne na 18 roku, Marcelo. A on nemá žádnou holku. Čak ti má. To říkám, že má, ale já tomu nevěřím. A proč tomu nevěříš? Tak 18 roku, kukovi, ty si myslíš, že si hrajou doma na spanenkama. A to víš, jaká ona je idiotka, no. No. Co dělá na tom počítači? No, co si myslíš, že tam dělá? A kouká na porno. No? Nic, tady tu debatu končuju už to no, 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 raje hry. Holky, dál bych si zmrzlinový pohár udělal. Joj. Tak kdo to je? To jsem já, bab. S kým jsi přišel? Sám, tak s kým jsi přišel?
nic nevidím. Jo, jak mě bolí. No. Ty vole. Ivo. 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 Ono, když spí, tak spí tvrdě, jako já je to. No, mamo, hej. Kde jsou ty konzervy? Jaký konzervy? Víš, že musím mít ty konzervy. Mamo, hej, tak teďka mě otravuješ, jak jsem spala, hej, to teďka po mně chceš, aby šla hledat konzervy. No a ne, tak ty jsi blázen, ty vole, tak to musíš mít doma konzervy. Mamo, jsou tam, no. A posun se trošku, ty vole. Tak jsem na kraji, no tak... Mě by zajímalo, kdy ten soused přijde postavit tu postel, to takhle budeme spát, jak... Jaj, ani natáhnout nohy si nemůžu. Už přišel Martinek domů. Přišel, ale já jsem tam někoho slyšela. Jako koho? Já nevím, vole. Joj. Spí už. No to se dá spát, ty vole, tak mi chlápeš jak chlap. No ty už. No a posun se trošku ještě. Mamo, hej, jsem na kraji, aby jsem zdechla. Mamo, neotevřeš okno? Ještě já mám jít otevírat okno. Tak se žuru, já už spím, tak běž otevřít okno. Já nežu, ty vole. Mamo, stávej, nemůžu dýchat, mám astma. Ty vole. Jako zavřelý mě je zima. Víme to? No, ty vole. Tomášku, aby si zdechl na tu držku okamžitě tvůj. To zabilo. To nechce. To už se mluví, ale. Jednoduchý, ona nám nechtěla co si, jako nechtěla na... Dva ještě jenom. Ty máš, vík spadla. Já musím mít konzervy. Stihnem od toho, jak tam bude to. Neotevřeš okno, mamo. Já mám jít otevřeno. Největší a to mi nevadí.